Další významnou archiválií z přelomu 14. až 15. století, dochovanou až do dnešních dnů, je takzvaná Berní kniha. Jedná se o nejstarší dochovanou knihu, kterou státní okresní archív Hradec Králové ve své sbírce má. Je to Berní kniha, která sloužila k výběru lozuňku, tedy městské Berně, té Berně, které si města mohly ponechávat, neodváděly je králi, to byla jiná daňová povinnost, to znamená, že potom ty peníze sloužily k rozvoji města. V polovině 19. století došlo historicky k největším ztrátám v hradeckém archívu, a to na základě mnoha událostí. I tato Berní kniha se ztratila. Víme, že teda byla zachráněna jedním z hradeckých kronikářů, vlastně byla zabalena nějaký slaneček nebo něco, bylo nějak zabaleno v papíru, to rozbalil, zjistil, že vlastně ten prodávající kupec mu to zabalil do části této knihy, takže ten zbytek vykoupil. Berní knihu už se nepodařilo zachránit celou. I tento zlomek je ale cenným archivním materiálem. Popisuje v té době vyskytující se živnosti a také nemovitosti. Slouží také pro potřeby historické demografie místopisu nebo etnického složení obyvatelstva v té době.